Čas od času se v mediálních černých kronikách, tedy souhrnech zpráv o nejrůznějších lidských neštěstích, selháních a katastrofách, opakuje jako přes kopírák příběh o tom, jak kdosi se sluchátky na uších vstoupil přímo pod kola divoce troubícího nákladňáku či varovně zvonící tramvaje. Alternativou takového příběhu je bouračka řidiče s naplné pecky puštěnou muzikou v jeho plechovém miláčkovi. Zahlcení sluchu vlastní produkcí vedlo u všech těchto lidí k neschopnosti slyšet zvuky mnohem důležitější. Tyto příběhy mají určitou duchovní paralelu. Biblická první královská kniha v 19. kapitole zachycuje epizodu ze života jednoho z největších proroků starého zákona, Eliáše. Po vyhrocení hrozeb ze strany svých vysoce postavených nepřátel, Eliáš, hrdina víry a divotvůrce, nečekaně propadá strachu, úzkosti a depresi. Bible zaznamenává, že se rezignovaně schoulil pod jakýsi keř a přál si zemřít. Jeho mysl byla zcela pohlcená sebelítostí, žádný jiný signál k němu neměl šanci proniknout. Náhle do něj dvakrát vráží boží anděl, donutí ho něco pojíst a pak ho vytáhne na 40-denní túru až nahoru Sinaj, kde se Eliáš setkává s Hospodinem. Z první části jejich dialogu vyplývá, že Eliáš si své hořkosti a strachy v sobě drží dál. Postupně se ale situace mění. Bůh kolem Eliáše prochází takovým způsobem, že z toho vstávají vlasy hrůzou na hlavě. Se stvořitelem přichází vichřice, drtící skály, zemětřesení a ohnivý žár. Po tomto spektáklu nastává hrobové ticho, ve kterém je ze svých splínů zcela probraný Eliáš schopen slyšet velmi tichý a jemný boží hlas, který mu dává pokyny pro jeho další životní pouť a odkrývá část z úžasných plánů, zázraků a požehnání, které mu byly doposud neznámé. Naše vlastní životní peripetie mají silný potenciál zcela zahltit naše smysly. Frustrace, zklamání, bolesti, sebelítost či strach, ale také ledasjaká ta lidská přání, plány a touhy mají moc nás zcela oddělit od tichého hlasu Božího ducha, který by nám rád svěřil důležité věci o Božích záměrech s námi, jenže my jej neslyšíme. Jsme dokonale zahlceni kraválem vnitřních reproduktorů našeho vlastního prožívání. A pokud s námi Bůh důkladně nezatřese, prostě s námi není pořízení. Jsme pro boží plány nepoužitelní. Co je horší, tak to ohlušení sami sebou můžeme snadno své vlastní vnitřní hnutí, emoce a myšlenky zaměnit za hlas božího ducha. Snad proto je v současné době mezi věřícími lidmi tolik nenaplněných proroctví, falešných zjevení a vnuknutí všeho druhu, která dokáží mnohé naprosto zmást. Naše vlastní touhy a prožitky na nás křičí tak silně, že nám uniká to, co Bůh skutečně říká. Chceš vědět, co Bůh říká právě tobě? Pokud ano, je to super. Těžko ho ale uslyšíš, pokud si do vlastního života příliš křičíš sám svou vlastní muzikou. Tak pryč s tím. Slum si svoje repráčky a nastav své vnitřní uši božímu tichému hlasu. Jsem si jistý, že má skvělé věci ke sdílení připravené i pro tebe. Tak hezký den a naslyšenou s Bohem.